Krásný večer, vážení a milí přátelé, v tuto proletem světem velice neobvyklou hodinu, ale pro páteční večery se stane na nějakou dobu obvyklou, protože od 18 do 19 hodin bude vysílat Monika Pilony s Martinem Dukátem a se Soňou Zikmundovou do té doby, dokud to bude potřeba, dokud bude důležité mít aktuální informace z Itálie. Já doufám, že po všech těch pořadech máte ještě alespoň zbytky pozornosti pohromadě a jste schopni vnímat. Ten dnešní pořad bude trochu kratší, protože si myslím, že už toho bylo hodně a to vysílání bylo velice obsažné a zároveň i pestré. Takže ještě jednou vítejte, příjemný poslech a dáme se do toho. Vezmeme jenom to nejdůležitější a tím úplně nejdůležitějším, co se událo včera, byl summit G20 o koronaviru. Bohužel na našich serverech se o tom nedočtete vůbec nic prakticky. Myslím, že jsem viděla jenom jednu někde zcela krátkou zprávičku, ale naštěstí agentura TASS vydala celý text v ruštině, tak jsem to hodila do Google překladače a potom jsem to trochu projela, nebude ten překlad úplně 100% perfektní, ale postačující k tomu, abychom pochopili, že se dějí velké věci. Země, které se účastnily nouzového summitu G20 o koronaviru, přijaly závěrečné prohlášení. TASS publikuje celý text. Nevídaná pandemie COVID-19 je přesvědčivou připomínkou naší propojenosti a zranitelnosti. Všimněte si toho, vážení posluchači, to je apel na propojení. Tento virus nerozpoznává hranice. Boj proti této pandemii vyžaduje přijetí transparentních, rozhodných, koordinovaných, ambiciózních a vědecky podložených globálních opatření v duchu solidarity. Jsme rozhodnuti vystoupit jednotnou frontou proti této společné hrozbě. Šokuje nás tragická smrt a utrpení lidí na celém světě. Boj proti pandemii a související lékařské, sociální a ekonomické důsledky je naší absolutní prioritou. Stále čelíme pandemii a vyjadřujeme vděčnost a podporu všem zdravotníkům v popředí tohoto boje. Skupina G20 spolu se Světovou zdravotnickou organizací, Mezinárodním měnovým fondem, skupinou Světové banky, Organizací spojených národů a dalšími mezinárodními organizacemi jednajícími v rámci svých současných pravomocí je odhodlána dělat všechno možné pro překonání pandemie. Zavázali jsme se vyvinout veškeré úsilí, a to jak jednotlivě, tak společně. Chránit životy lidí, zachovat pracovní místa a úroveň příjmů, obnovit důvěru v budoucnost, to je také důležité, obnovit důvěru v budoucnost, zachovat finanční stabilitu, další důležitý bod, obnovit hospodářský růst a jeho další zrychlení. Dále, minimalizovat narušení obchodu a globální hodnotové řetězce, to nevím, co tím myslí, těmi globálními hodnotovými řetězci. Dále, pomoci všem zemím, nebo organizovat a vyvíjet pomoc všem zemím, které to potřebují, koordinovat opatření v oblasti veřejného zdraví a financí. Podtitulek Boj s pandemií. Zavazujeme se přijmout veškerá nezbytná zdravotní opatření a snažíme se poskytnout dostatečné finanční prostředky na omezení pandemie a na ochranu lidí, zejména těch nejzranitelnějších. Budeme poskytovat včasné a transparentní informace, sdílet epidemiologické a klinické údaje a sdílet materiály potřebné pro výzkum a vývoj a posilovat systémy zdravotnictví po celém světě,
včetně podpory úplného provádění mezinárodních zdravotních předpisů WHO. Budeme rozšiřovat naše výrobní zařízení tak, aby vyhovovala rostoucím potřebám zdravotnického materiálu a abychom je široce zpřístupnili za dostupné ceny spravedlivým způsobem tam, kde jsou nejvíce potřeba a co nejdříve. Zdůrazňujeme význam odpovědných informací pro veřejnost během globální zdravotní krize. Naším ministrem zdravotnictví přikazujeme asi našim ministrům zdravotnictví přikazujeme, aby uspořádali schůzky podle potřeby za účelem sdílení úspěšných národních zkušeností. To je také vynikající zpráva. Jak víte, včera jsem o tom hovořila, že to navrhl prezident Ruské federace Vladimír Putin a zdá se, že G20 na to přistupuje. To znamená, že ten postup bude koordinovaný a nebude to tak, jak ze začátku záměrně se postupovalo, že každý si hrál na svém písečku, aby trvalo co nejdéle nalezení nějaké léčby a podobně. Takže ještě jednou, našim ministrům zdravotnictví přikazujeme, aby uspořádali schůzky podle potřeby za účelem sdílení úspěšných národních zkušeností a během ministerského zasedání v dubnu tohoto roku, aby vyvinuli soubor naléhavých akcí skupiny G20 ke společnému boji proti pandemii. Plně podporujeme úsilí WHO, čili Světové zdravotnické organizace, a jsme odhodláni dále posílit její pravomoc koordinovat mezinárodní boj proti pandemii, zejména v oblasti ochrany frontových pracovníků zdravotnického sektoru a dodávek zdravotnického materiálu, zejména diagnostiky a léčby, léčiv a vakcín. Uznáváme potřebu naléhavých opatření k okamžitému navýšení globálního úsilí v boji proti krizi COVID-19. Okamžitě začneme spolupracovat, a to i se zúčastněnými stranami, na překlenutí mezery ve financování strategického plánu připravenosti a reakce WHO. Zavazujeme se také, že dobrovolně okamžitě poskytneme podporu zdrojům Fondu solidarity WHO proti COVID-19. Epidemické připravenosti na inovace, to je CEPI, a globální alianci pro vakcíny a imunizaci GAVI. Vyzýváme všechny země, mezinárodní organizace, podniky, charitativní organizace a jednotlivce, aby k tomuto úsilí přispěli. Abychom si zajistili naši budoucnost, zavázali jsme se posílit národní, regionální a globální kapacity pro boj proti potenciálním ohniskům infekčních nemocí významným zvýšením nákladů na připravenost na epidemii. Tím se zlepší ochrana každého člověka, zejména zranitelných skupin, které jsou mnohem náchylnější k infekčním chorobám. Zavazujeme se také spolupracovat na rozšíření financování výzkumu a vývoje vakcín a léčivých přípravků, používání digitálních technologií a posílení mezinárodní vědecké spolupráce. Budeme aktivněji koordinovat naše úsilí, a to i se soukromým sektorem. Pro rychlejší vývoj, výrobu a distribuci diagnostiky, antivirových léčiv, léčiv a vakcín dále budou koordinovat vedení úkolů efektivity, bezpečnosti, spravedlnosti nebo povedou úkoly v této oblasti široké dostupnosti. A teď je zde něco, co není úplně srozumitelné, ale ve smyslu, že budou asi zajišťovat financování a koordinaci s cílem urychlit vývoj a distribuci vakcín, diagnostických a terapeutických prostředků. Dále podtitulek další důležitý, ten může znamenat, že by ty otřesy
nemusely být tak strašlivé. Zejména vždycky jsou nejohroženější ti lidé, kteří mají nejméně peněz samozřejmě. Takže podtitulek. Zachování životaschopnosti globální ekonomiky. Zavazujeme se, že uděláme vše, co je v našich silách a využijeme veškerá dostupná politická opatření k minimalizaci ekonomických a sociálních škod způsobených pandemií, obnovení globálního ekonomického růstu, udržení stability trhu a posílení udržitelnosti. V současné době přijímáme naléhavá a energická opatření zaměřená na podporu ekonomik našich zemí. To je důležité. Ochrana pracovníků, čili zaměřená na podporu ekonomik našich zemí, ochranu pracovníků, podniků, zejména drobných podniků, malých a středních podniků a nejvíce postižených odvětví. Opět nesmírně důležité prohlášení. Berme toto celé jenom jako určitou osnovu, určitou kostru, na základě které se potom bude stavět. A byť ten začátek mohl vypadat trošku jako taková omáčka, takové řeči, které se vedou, znáte to, a pivo se pije, tak ale tady to už jsou konkrétní prohlášení a uvědomme si, že na té G20 jsou lídři, kteří o tom zcela vážně rokovali, co se bude dělat. Čili není možné, aby vyhlašovali, na co si vzpomenou, a potom se toho vůbec nedrželi. Čili celé toto prohlášení má v podstatě velmi pozitivní charakter a vypovídá o tom, že svět by po koronaviru mohl být mnohem příjemnějším místem, i když nějaké snižování spotřeby a tak dále bude. A samozřejmě nevíme, jak bude probíhat to období, kdy se bude přestavovat, ale jinak to vypadá velice dobře. Ještě dočtu to prohlášení, protože jak se teď dívám, tak jsme teprve asi v polovině. Já jsem si myslela, že už se pomaloučku budeme blížit k závěru. Tak ještě jednou přečtu to, co je důležité a zároveň potěšující. Zachování životaschopnosti globální ekonomiky. Zavazujeme se, že uděláme vše, co je v našich silách a využijeme veškerá dostupná politická opatření k minimalizaci ekonomických a sociálních škod způsobených pandemií, obnovení globálního ekonomického růstu, udržení stability trhu a posílení udržitelnosti. V současné době přijímáme naléhavá a energická opatření zaměřená na podporu ekonomik našich zemí, ochranu pracovníků, podniků, zejména drobných podniků, malých a středních podniků a nejvíce postižených odvětví a zajištění odpovídající sociální ochrany zranitelných skupin. V rámci cílené fiskální politiky, ekonomických opatření a záručních mechanismů přijímáme opatření ke stimulaci světové ekonomiky ve výši více než 5 bilionů amerických dolarů, abychom neutralizovali sociální, hospodářské a finanční důsledky pandemie. Budeme i nadále přijímat rozhodná a ambiciózní fiskální stimulační opatření. Společné akce skupiny G20 zvýší jejich účinnost, zajistí soudržnost a povedou ke vzájemně se posilujícímu účinku. Reakce tohoto rozsahu přispěje k oživení světové ekonomiky a položí pevný základ pro udržení pracovních míst a obnovení hospodářského růstu. Našim ministrům financí a vedoucím centrálních bank přikazujeme, aby pravidelně koordinovali vypracování akčního plánu G20 ve vztahu ke COVID-19 a úzce spolupracovali s mezinárodními organizacemi, aby co nejdříve poskytli příslušnou mezinárodní finanční pomoc.
podporujeme nouzová opatření přijatá centrálními bankami v rámci jejich pravomocí. Centrální banky podnikají kroky k zachování půjček domácnostem a podnikům, k podpoře finanční stability a ke zvýšení likvidity světových trhů. Vítáme pokračující rozšiřování swapových linek našimi centrálními bankami. Podporujeme také regulační a kontrolní opatření přijatá k další podpoře hospodářství s finančním systémem a vítáme oznámení Rady pro finanční stabilitu o koordinaci těchto opatření. Vítáme rovněž kroky, které podnikly Mezinárodní měnový fond a VBG na podporu zemí v nouzi. Žádáme, aby plně využívali celou škálu schopností v rámci koordinované globální reakce a žádáme je, aby pravidelně informovali G20 o dopadech pandemie, opatřeních reakce a politických doporučení. Budeme i nadále reagovat na rizika zranitelnosti dluhů v zemích s nízkými příjmy způsobenými pandemií. Žádáme také Mezinárodní organizaci práce ILO a Organizaci pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD, aby sledovali dopad pandemie na zaměstnanost. Další podtitulek: Boj proti chybám v mezinárodním obchodu. Na základě potřeb našich občanů se budeme snažit zajistit přeshraniční dodávky životně důležitých lékařských dodávek zásadního významu pro zemědělské produkty a jiné zboží a služby a budeme řešit narušení v globálních hodnotových řetězcích, abychom chránili zdraví a pohodu lidí. Čili budou se snažit zajistit zásobování. Zavazujeme se, že budeme i nadále spolupracovat s cílem usnadnit mezinárodní obchod a koordinovat reakci tak, abychom se vyhnuli nepřiměřenému zasahování do mezinárodní dopravy a obchodu. Zdravotní nouzová opatření budou cílená, přiměřená, transparentní a dočasná. Nařizujeme našim ministrům obchodu, aby posoudili dopad pandemie na obchod. Znovu potvrzujeme náš cíl hledat svobodné, spravedlivé, nediskriminační, transparentní, předvídatelné a stabilní prostředí pro obchod a investice a také udržovat naše trhy otevřené. Podtitulek: Oživení globální spolupráce. Budeme aktivně a rozhodně spolupracovat s klíčovými mezinárodními organizacemi, zejména s WHO, MMF a skupinou Světové banky, jakož i s multilaterálními a regionálními rozvojovými bankami s cílem vyvinout účinný, vzájemně propojený, koordinovaný a funkční soubor finančních opatření a zaplnit případné mezery v jejich stávajících sadě nástrojů. Zavázali jsme se posílit globální finanční bezpečnostní systémy na podporu rozvíjejících se trhů a rozvojových zemí, které čelí lékařským, sociálním a ekonomickým šokům v důsledku COVID-19. To je také výborné. Jsme velmi znepokojeni vážnými riziky pro všechny země, zejména pro rozvojové a nejméně rozvinuté země, zejména pro africké a malé ostrovní státy, v nichž zdravotní systémy a ekonomiky mohou být na takovou výzvu méně připraveny, jakož i pro zvláštní rizika spojená s uprchlíky, pozor, důležité, jak jsou znepokojeni, pokud se týká zvláštních rizik spojených s uprchlíky a vysídlenými osobami. Věříme, že posílení zdraví v Africe je klíčem k zajištění udržitelnosti globálního zdraví. Pomůžeme vybudovat kapacitu a poskytnout technickou pomoc, zejména ohroženým komunitám. Jsme připraveni mobilizovat finanční zdroje na rozvojovou a humanitární pomoc. Našim příslušným vyšším úředníkům přikazujeme,
aby úzce spolupracovali na podpoře globálního úsilí o zmírnění dopadů pandemie a pozor, a to i přijetím přiměřených opatření na ochranu hranic v souladu s vnitrostátními právními předpisy a aby v případě potřeby usnadnili návrat občanů do své vlasti. Tak vážení přátelé, to je opět bomba. Zkrátka a dobře, teď vzniká situace, kdy je možné ochránit si hranice. Pro nás to zároveň znamená vzít si zpátky část své suverenity, ale pro každého. Tak teď jsou dveře k těmto opatřením otevřená. Tady je to deklarované. G20 to podporuje. A je to potvrzením toho, o čem už dlouho hovoříme, a sice, že je návrat, protože se jim nepodařilo uskutečnit globalizaci tím způsobem, jakým chtěli, a udělat ze světa globální koncentrák, to všechno znáte, tak teď se postupuje opačně, probíhá deglobalizace a začne se opět stavět na národních státech. To je zkrátka a dobře vynikající. Ještě pokračujeme. Velmi si vážíme úsilí o zajištění ochrany zdraví našich lidí odložením významných veřejných akcí, zejména rozhodnutím Mezinárodního olympijského výboru, aby se termín olympijských her změnil na termín nejpozději v létě roku 2021. Podporujeme pevný záměr Japonska pořádat olympijské a paralympijské hry 2020 v Tokiu v plném rozsahu jako stělesnění schopnosti lidstva překonat zkoušky. Tak o tom jsme dosud příliš nehovořili, ale ta celosvětová změna, změna celosvětového uspořádání a konec liberálního kapitalismu a všechno, co s tím souvisí, přinese i obrovské kvalitativní změny v oblasti sportu. Myslím, že tomu profesionálnímu sportu, tak jak jej dnes známe, kde jsou všichni sportovci, tedy ti dobří, placeni horentními sumami a de facto v tom sportu už se nejedná o nic jiného než o peníze a o poutání pozornosti davu žádoucím směrem, tak takovému sportu právě zvoní hrana a vrcholový sport nejspíš bude dál, budou i olympijské hry, ale znovu to bude dostávat nebo dostane toho ducha, kterého sportovní klání vždycky mělo mít, to znamená přátelství a vzájemné, nikoli soupeření na život a na smrt, ale měření sil. A ten sport by měl být koncipován tak, tedy ten vrcholový, aby motivoval lidi, obyčejnou v uvozovkách populaci k tomu, aby se sportu věnovala, ale rozumně. A poslední odstavec, jsme připraveni na okamžitou reakci a další kroky, které mohou být vyžadovány. Vyjadřujeme svou připravenost znovu se setkat, pokud to situace vyžaduje. Abychom se vypořádali s touto pandemií, potřebujeme více než kdy jindy globální akci, solidaritu a mezinárodní spolupráci. Jsme přesvědčeni, že společnou prací to překonáme. Budeme chránit životy lidí, obnovíme stabilitu globální ekonomiky a položíme pevný základ pro silný, udržitelný, vyvážený růst. Tak, vážení a milí přátelé, může to na první pohled vypadat jako řeči, někdo jiný zase řekne, že to je vlastně ten nový světový řád, ale přátelé, nový světový řád je už pasé v té podobě, jak jsme před ním varovali a jak to skutečně hrozilo. Tak to už je projekt, na který se již před časem začalo prášit. Alespoň všechno tomu nasvědčuje, všechno, co se v současnosti děje. A to nejvážnější, co se děje a o čem jsme se odvažovali donedávna
v podstatě jenom snít nebo spíš v to doufat, že by se to mohlo podařit kdyby. Tak zdá se, že se to dařit skutečně začíná a já klepu, slyšíte to, klepu na dřevo. Rusko prosazuje svou koncepci lidskosti, spolupráce a tak dále, to všechno znáte. A teď tady na tom je krásně vidět, jak nesmírně důležité je tu koncepci mít. Kdyby taková koncepce nebyla, kdyby nebyla deklarovaná, a Rusové to mají, Rusové koncepci sociální bezpečnosti přijali jako směr rozvoje, nebo nevím přesně, jak to tam mají formulované, již před několika lety, tak by to teď velice chybělo, ale koncepce je, Rusko jedná jasně, jakýmkoliv svým činem jasně deklaruje, jakou je dnes zemí, že je to země, která je připravená a ochotná a dokonce ráda bude spolupracovat s každým, s kým ta spolupráce bude na bázi vzájemné výhodnosti a dá se asi říct i přátelství. Dále Rusko deklaruje ne slovy, ale svými činy, že pokud je to v jeho možnostech, tak je vždy ochotno pomoci a tím motivuje i ostatní země, aby začaly přemýšlet o tom, zda náhodou takový přístup a spolupráce mezi státy není výhodný a není mnohem lepší, než aby jeden požíral druhého. Rusko to ukazuje zcela jasně od roku 2015, kdy vstoupilo do Sýrie, tak doslova každým dnem se mohou, kdo se o to zajímá, všichni lidé na světě přesvědčovat o tom, že Rusko jedná ve prospěch svůj samozřejmě, ale i ve prospěch ostatních a že je ochotno kdykoliv, pokud může samozřejmě, pokud k tomu má sílu v té konkrétní situaci a prozatím tu sílu vždycky mělo, takže je ochotno podat pomocnou ruku. A Rusko soustavně celou tu dobu nabízí podanou ruku nebo podává ruku všem. Já bych v této souvislosti jenom ještě chtěla podotknout, že tady a priori nejde o Rusko. I když Rusko mám ráda, Rusy mám ráda, ano, ale tady nejde o to, jestli je to Rusko a Rusové, nebo jestli by to byli třeba Papuánci. Tady jde o to, co nabízí nebo co ukazují, jaký směr a způsob života a spoluexistence, nebo jak to nazvat, jednotlivých států na planetě Zemi. Takže kdyby tuto koncepci, tento způsob života a spolupráce mezi národy nabízel někdo jiný, tak budu úplně stejně všemi 10 pro. Jsem ráda, že jsou to Rusové, kteří jsou nám blízcí a se kterými máme opravdu velmi silné vazby. Možná jsme na to na chvíli zapomněli, protože tady byla ta propaganda a masírka z hlediska médií, ale máme s nimi silné vazby. I ten, kdo si myslí, že je nemá, tak je má, protože všichni jsme potomci lidí, které ti Rusové vyrvali ze spáru tyranie, nebo dá se říct smrti. Spousta z nás by se byla vůbec nenarodila, kdyby nebylo Ruska nebo tehdy Sovětského svazu. Takže jsem ráda, že je to Rusko, ale podporovala bych takovou koncepci, ať by ji hlásal kdokoliv jiný. Nebo spíš přinášel, než hlásal. Rusko příliš nemluví, ale daleko víc koná. Takže, vážení přátelé, ještě jednou, ačkoliv na první pohled se může zdát, že ten dokument jsou jenom takové řeči, tak jako vždycky o tom, jak budeme spolupracovat a jací jsme hodní. A potom skutek
utek a ukáže se, že to byly jenom prázdné řeči, tak tentokrát se domnívám, že tomu tak není a že tento dokument má naprosto zásadní význam. Je to základní prohlášení pro to, jak se bude postupovat dál, teď mám na mysli vůbec ve světě, nikoli jenom v tom takzvaném boji s koronavirem. Velmi nerada bych se mýlila, protože v tuto chvíli to vypadá, jako kdyby globální prediktor, globální zákulisí čím dál tím víc ztrácelo své řízení. Není žádným tajemstvím, už jsme o tom také hovořili, že nejméně 200 let se globálnímu prediktorovi jeho hnusné plány realizovat nedařilo. No a i teď, jak se zdá, se mu to celé vymyká z rukou naštěstí. Tak si pojďme shrnout, co deklarovala G20. Za prvé, že bude dál podporovat obchod, ale tady je přímo řečeno svobodný, spravedlivý, nediskriminační, transparentní, předvídatelný, tedy ten obchod nebo stabilní prostředí, zde píší pro obchod a investice a že budou udržovat trhy otevřené. Další, co je pro nás nesmírně důležité a pro všechny státy, které chtějí znovu získat svou suverenitu, je zde ta deklarace o podpoře přiměřených opatření na ochranu hranic v souladu s vnitrostátními právními předpisy. A dále ten dokument se týká sankcí, čili zrušení sankcí. Je tam naznačen odsun migrantů, pomoc Africe, zastavení vojenských konfliktů a hlavně také zapojení bank do pomoci světu a slabším zemím. A je tam naznačena nebo jasně deklarována vůle pro spolupráci a koordinaci úsilí všech. Takže to jsou samé dobré zprávy. A doufejme, že trojlístku Putin, Trump a Xi Jinping se podaří doopravdy svět zachránit. Ona totiž, vážení a milí přátelé, jiná možnost ani není. Buď se půjde tou lidskou cestou, neboli ruskou, protože to je ruský koncept, anebo by se svět skutečně zhroutil. Znamenalo by to další restart. Protože liberální kapitalismus a ty boje, které probíhaly a všechny ty procesy, které rozbíhaly s cílem snížit počet obyvatel na světě a vytvořit z lidí bioroboty a kompletně je zotročit, tak všechny ty procesy a to, co se okolo nich dělo, ty různé boje a podobně, tak to skutečně vedlo k tomu, že momentálně je planeta na pokraji ekologické katastrofy a byla i na pokraji vojenské katastrofy, válečné katastrofy. Ta horká válka hrozila, nejvíc hrozila v roce 2014, ale trvalo to hodně dlouho, než bylo to nebezpečí zažehnáno. Doufejme, že dnes už zažehnáno skutečně je. Takže lidé buď začnou být lidmi, přestanou se orientovat pouze na materialismus, budou rozvíjet sami sebe, své schopnosti, budou rozvíjet vztahy mezi sebou, bude se znovu rozvíjet rodina a péče o děti, ale hlavně, aby ty vztahy mezi lidmi byly opravdu pěkné, přátelské, na bázi spolupráce a podobně. Takže buď lidé půjdou tímto směrem, potom život na planetě Zemi bude nádherný a planeta bude vzkvétat a nikoli trpět přítomností lidí, anebo to neuděláme a v tom případě lidstvo opět skončí. Planeta to přežije, ale lidstvo
vyhyne, no a s lidstvem vyhyne i globální prediktor a on to moc dobře ví, anebo by zase musel přežívat někde v skrytu a celé to budovat znova a tak dále. Ale kdyby byla planeta zničena jadernými zbraněmi, no tak potom by ten život se sice asi obnovil, ale za jak dlouho, to by možná ani globální prediktor nepřežil a nevydržel. Čili, jak jsem říkala, samé dobré zprávy, vypadá to výborně. A teď jenom ještě na okraj, abychom si některé ty události uměli zařadit, tak jak jste si asi všimli, koronavirus dostal Boris Johnson. Proč myslíte, že Boris Johnson dostal koronavirus? No, nejspíš proto, že Velká Británie přistupovala velmi liknavě k opatřením, co se týká omezení pandemie koronaviru. A vzpomeňte, co říkal Valéry Pjakin, že ten, kdo se nepřipojí k tomu celosvětovému, jak to nazvat, no tak on to říká pregnantně, on tomu říká spektákl, takže divadýlko, kdo se k tomu nepřipojí, takže dostane třeba koronavirus nebo nějakou jinou nemoc. Všimněte si, že koronavirus už dostal i princ Charles, také paní Merklová měla podezření na koronavirus a to jsou země, které stejně jako Velká Británie ani Německo nepřijalo ta opatření, která byla doporučená v rámci likvidace nebo omezení a zvládnutí koronaviru. Další možností je, že tito lidé nějakým způsobem překážejí realizaci dalších plánů a jsou takto uklizeni do pozadí. Další profit z onemocnění těchto známých lidí je jasný. Všichni ostatní si řeknou, aha, nikdo není v bezpečí a o to lépe a radostněji budou lidé všechna opatření dodržovat. My o tom hovoříme stále, že vládu podporujeme v opatřeních, které koná, že všechna doporučení a nařízení dodržujeme a že to též doporučujeme i vám, aby se to všechno, co se teď děje, zvládlo co nejrychleji. Určitě jste si všimli, že pan premiér Babiš navrhuje prodloužení karantény nebo tedy nouzového stavu o další měsíc. Nedokážu vůbec odhadnout, jak dlouho to celé bude trvat, ale jedním jsem si jistá, bude to trvat tak dlouho, dokud nebudou provedeny všechny manévry, které je potřeba provést pro absolutní přestavbu celého světa. V tuto chvíli to vypadá tak, že se svět po koroně stane mnohem a mnohem lepším místem, než byl teď. Samozřejmě to neznamená, že nás čekají úplně snadné časy, to v žádném případě ne. Zaprvé nevíme, jak dlouho to bude trvat, nevíme, jak hluboká bude krize, i když, jak jsme slyšeli, tak bude snaha stabilizovat tu situaci, bude snaha, aby bylo zásobování obyvatelstva potravinami zajištěno a bude snaha o to, aby lidé ekonomicky i ti nejslabší ten nápor vydrželi. A až to skončí, tak to rozhodně nebude jednoduché, protože vážení a milí přátelé, se začne zase makat. A to je nepříjemná zpráva především pro neziskovkáře a jim podobné. Začneme zkrátka obnovovat naše hospodářství, alespoň v tuto chvíli jsem o tom silně přesvědčená a všechno tomu nasvědčuje, naštěstí. První na ráně je samozřejmě zemědělství a průmysl a to nikdy nebyly snadné obory. Takže odpočívejte, vážení a milí, protože budete potřebovat hodně sil, ale když to dobře půjde, tak v dohledné době začneme pracovat na znovu obnovení v naší vlasti a i vztahy mezi lidmi se začnou postupně měnit.
vzdělávání se snad opět, nechci říct, že vrátí do starých kolejí, nic se nevrátí do starých kolejí, ani do socialistických a ani bychom to nechtěli. Všechno budeme budovat znova a doufejme, že v mezích lidskosti. Mějte se moc krásně, užijte si víkend a příští týden se s vámi těším opět naslyšenou. Hezký večer. A ještě jeden bonbónek na závěr si dáme. Vybrala jsem pro vás 3 v uvozovkách národní hymny. Slezskou, moravskou a českou. Nedávno jsem totiž na internetu hledala lidové písničky a vlastenecké písně a narazila jsem na tyto poklady. Tak abychom, vážení a milí přátelé, byli soudržní a abychom si uvědomovali, že jsme jeden celek, byť někteří z nás se narodili jako Češi, jiní jako Moravané a další zas jako Slezané. Avšak všichni jsme jedné krve a společně tvoříme obyvatele naší nádherné, překrásné vlasti. A protože když o nás mluvíme, tak drtivou většinou hovoříme o Češích, ale vždy máme na mysli nás všechny. To znamená Čechy, Moravany i Slezany. Tak si to pojďme teď připomenout. Dáme si všechny 3 hymny pěkně po pořádku. Začneme hymnou slezskou, je nádherná, nádherná. A jako první ji dávám i proto, že se v ní zpívá, že je k 2 sestrám upoutaná slezská země a dále se tam zpívá vědomí ti dala Praha, víru věštců Belehrad. Takže slezská hymna nás všechny krásně spojuje. Hned po ní následuje píseň Moravo, Moravo, která se nazývá moravskou hymnou, ale není jediná, o to se prý vedou spory, takže když budeme hrát moravskou hymnu, tak možná někdy zahrajeme jinou, například Morava je jistě krásná zem, obě tyto písně jsou nádherné, tak jako ostatně všechny moravské lidové, které máme rádi. No a nakonec si dáme naši českou hymnu Čechy krásné, Čechy mé. Mějte nádherný večer a mějme se rádi.